Láčo Dibes, mám od dětství mládí hned několik kamarádů Romů, Romek, a pamatuju si také velmi dobře na sousedskou rodinu, když jsem žila v Karlině, která byla v mém sousedství, a hrávala jsem se s jejich synem ve vnitrobloku. Byla to nesmírná legrace. A důležité je, že jsme se právě znali. A to si myslím, že častokrát chybí. To větší poznání a vůbec se uvědomění si, že nemáme podléhat mnoha stereotypům a předsudkům, které se bohužel u nás stále ve velkém objevují. Takže bych vám k Mezinárodnímu dni Romů chtěla popřát, abychom se všichni lépe znali, protože to nám pomůže spolu lépe žít. Přeji vám všechno dobré.